Tak já, Michal a Dominik. Dobrý den. A vítáme vás u toho kratšího videa, je to spíš taková informačka a je to o tom, že jak jistě víte, tak Zekera MCčko přestalo bavit, takže a my jsme nechtěli ty série ukončovat, že mi to přišlo zbytečný a škoda, co se týče třeba tady vidíte, že jsme na Let's Buildu, a přišlo mě škoda, to tady nechá prostě takhle rozestavěný, takže když se toho říct, že jsem si sehnal náhradu, a je to tady Dominik, který ho můžete znát často z komentářů, že je tam dost aktivní, nebo ze streamu. No hlavně z těch streamů, kde jsem vás blokoval. Tak ale ne, pokaždý, to by se bylo akorát jednou. No, ale docela hodně. Tak jo, no, a co bych mohl říct, že tady ta spolupráce teda začala dneska, či to znamená, že dneska máme neděli, 12. srpna, teďka je 18.56, je skoro 7 hodin večer. Bohužel dneska už moc času není, ale od středy my začneme, co? A na konci tohoto týdne se můžete těšit na první videa. A na mém kanále od příštího pátku vyjde první video z nějaký z těch sérií, které má Goro se Zekrem, ale teďka jako nahradím. No, takže no, co to tam bude zase je, tak bude to tady Let's Build, na kterým jsme, bude to Large Biomes Survival, vysvobození za Kalius a Sandu a pokud Dominik bude chtít taky parkour, bude šírá parkour. No, budu ho chtít, ale musím lidi upozornit, že můžu být u toho docela zprostý, jo. Takže tak to budeme dva. Aspoň, že budu sám. No. Z jaký jsem se vždycky tak nějak krotil, ale no, již ne vždycky. Samozřejmě nejsem náhrada Zekra, takže napište do komentářů, že ho nahrazu, nebo že jsem ho vykopl prostě. Zekr se sám rozhod. No, takže a Gorovi přišla škoda tu ty světy nechat na pospas, tak si zavolal svého moderátora a budeme spolu moderovat ty série. No, takže a bude to asi jako se Zekrem, ptal jsem se Dominika, on by byl pros, mohl by mít i videa na svůj kanál, že bude točit svoje pohledy. Přesně. Takže to bude jako se Zekrem u několika videí, když jste prostě mohli vidět jeho pohled. Tak jo, no a jinak teda Dominik má od pátku, ale dostal se k němu až dneska nový počítač, tak jestli mi si můžeš říct, co tam máš za počítač. Aha, takže nebudu to říkat úplně nejprofesionálně, protože profesionál nejsem, ale mám tam grafiku GeForce GTX 1070 no. A Intel Core 8600 a jak se tomu říká, tykáčka blbý. Jaký káčka? No 8600K, prostě 1000. No. Mám tam Cooler Master Lookwide 240 chladič vodní a jako ten u těch vedrech je ten chladič úplně božský. Musím říct. Potom tam mám 600W zdroj. Myslím, že je to značka EVGA. Potom je tam základní deska MSI Z370 Gaming Plus. No. A ještě možná ramky. Jo, ramky, tak jako jo, myslíš jako paměťovky. No, paměť. No, tak to mám HyperXka, teď nevím přesně velikost, ale nějakou velkou. Mám za to, že máš 16GB, ne? Že ti někdo taky poradil. Asi jo, myslím, že jo. A potom tam mám ještě Samsung disk, ten SSD disk. Jo. No a to, jo a ještě bych asi měl říct, že mám skříň, ale to nevím přesně jméno, ale je červená a tuhle tu barvu mám rád a díky Zekrovi vlastně tu skříň mám a díky Gorovi taky vlastně ten počítač mám díky obou prostě. No, jsem mu radil, nebo spíš hlavně Zeky, ten se v tom víc myslá, prostě to si pořídit, aby to se dělo. No, takže díky tomu vlastně tady bude takovej človíček. A to budu já, no.
Goro, kam jsi zmizel? Tady mě irituje ten vlk, co tady furt počí. Počkej, ty jsi zdal invisible. Jo, aha, ty jsi tady. No, tam byl vlk a furt tam očel. Tak jo, no a... Hele, parkour. Už jsem udělal první parkour. Dobrý, to nikdo neviděl. To ani nevím, by... možná takové to šlo skočit, počkej, schválně zkusím. Jo, takhle to jde, ale musíš se otevřít ty trapdory. A sorry, jsem ti to zavřel, ale dal bys to. Jo, asi jo. Tak jo, no a tady to asi tady pro tu informačku po všechno, nebo já nevím, jestli chceš ještě něco říct. Já myslím, že jsem řekl všechno a od příštího týdne teda čekejte jak na Gorovu kanále, tak na mém kanále videa, No. takže tak. Tak jo, tak se dá někdy u prvního videa, no vlastně nejde první video, takže někdy u dalšího videa prostě asi někdy. Ahoj. Ahoj.